pět, čtyři, tři, dva, jedna. Nikdy se po něm nejezdilo ani nechodilo. Stojí tu už více jak půl století. Zbytečně. Špatné plány, náhoda nebo osud. Ano, i mosty mají své osudy. Léta 30. Budoucnost je růžová a nic není nemožné. Mezi velkolepé plány té doby patří i plán na vybudování dálkové silnice přes celou republiku. Jedna z verzí, takzvaná národní silnice z Plzně do Košic, míjí Prahu, Brno i Bratislavu a měří 700 kilometrů. Podle druhého plánu začíná dálková silnice v Chebu a končí až v Chustu, což je na Podkarpatské Rusy na hranici s Rumunskem. Ano, až tam v letech 30. sahala naše republika. Dříve však, než se začne stavět, je tu mobilizace, Mnichovská dohoda a většina plánů, nejen těch velkorysých, bere za své. Myšlenka na výstavbu dálkové silnice však ku podivu za své nevzala. Naopak, na konci roku 1938 jsou plány hotovy a inženýr Karel Chmel vymýšlí nové české slovo dálnice. Jen její trasa je teď kratší než bývala, stejně jako naše republika. Termín zahájení stavby je určen na 2. květen příštího roku, roku 1939. Než se ten den přiblíží, stačí se odtrhnout Slovensko, takže se trasa dálnice opět podstatně zkrátí. Přesto se 2. května 1939 stavět začne. Slavnost byla zahájena proslovem generálního ředitele stavby dálnic, inženýra Noska, který provedl také první výkop. Po něm provedli další výkopy ministerský rada inženýr Míša, inženýr Losovský a dělník Suchopár. Tím byl slavnostní akt ukončen a první rýče a motyky se zaryly do jarní půdy, aby vybudovali dílo, které má být pýchou našeho národa. Dálnice z Prahy na hranice se slovenským státem bude hotova za 4 roky. Bude měřit 311 kilometrů a jen na úseku mezi Prahou a Jihlavou je třeba postavit 110 mostků a mostů. Jeden z největších mostů se rozkročí nad údolím Sedlického potoka u Borovska. Dostal jsem zprávu od svého šéfa, že budu stavět tady most v Borovsku. A tak jsem se vypravil z té stavby, kde jsem prostě byl, kde jsme už končili prakticky. No a vypravil jsem se z té Moravy do toho Borovska. Přijel jsem sem, přirozeně jsem neměl kde bydlet, prostě vůbec nic. No tak jsem se tady ubytoval u
pana Veselýho, byla to hospoda. To víte, že si to pamatuju. Já jsem byl přesně takový kluk, jako je tamhle ten malej. A začalo to vlastně tak, že to víte, tady ve vsi jako auto málo kdy přijelo. Najednou něco zahrčelo a zatroubilo. A přijel pan Čulík na motorce. Že? No. A tím to a bydlel u nás a tím jako pak scháněl tady dělníky. A pak přišel pan, s ním přišli prostě od firmy zřejmě to byli. Pan Šiška, ten spal u nás na půdě, nahoře u okyně, to jsme měli ještě takovou tu sejpku, tam byla nějaká dřevěná postel, na ní spal. No a pak pochopitelně ty dělníci, kteří šli s firmou. Byla to práce pro všechny lidi tady ve vsi. No a tak jsem si musel napřed proštudovat plány a tak, abych prostě mohl začít. No tak první byla cesta příjezdná k vlastnímu mostu. Ono to bylo moc, musela se postavit kovárna, muselo, až tady jsme ještě svítili petrolejem, že ano, tak jsme si se museli přivést elektriku, že ano, museli jsme si zajistit dovoz labského písku, musíme si postavit betonárku. Prostě to bylo moc a moc věcí, víte. 3. září 1939 začíná druhá světová válka. Zatímco v okolní Evropě létají mosty do povětří, v Čechách u Borovska roste jeden z brusu nový. Bude vysoký 24 metrů, rozpětí oblouku je 100 metrů. Události se řídí šíleným tempem. V 5 dnech je svaženo k zemi Malé Holandsko. A Němci pochodují třídami, po kterých kráčela velká revoluce. 5. kolona dovedla Francii až k této potupě. No to tenkrát byla taková doba, že ještě lísky nebyly. A protože otec říká, 5 korun stál v oběd a ten dělník se musel najíst. No a tak třeba, co slyšel otec vyprávěl, to měli praský kopáči. To všichni dělají v úkole, že? To já si to nedovedu představit. Když jste viděli nad mostem ten kopec, tadyhle, tak to prokopávali ručně a těma vozejkama to vozili. Ten mistr tam stál a každý ten vozejk jim čárkoval. A tak byli placený, říkal. A v pátek jeli do Prahy a dostali peníze do ruku. A on říkal, to byla nějaká parta těch pražských kopáčů, jmenovali se Bundové. Ty vydělávali 500-600 týdně. Byli to, jak se říká, lidi z celé republiky tady. No a takový lidi, kteří se to volali o stavba, že jo, tak ty obyčejně, co ještě vydělali, tak to propili. Německá říše a s ní samozřejmě i protektorát přecházejí na řízené hospodářství. Všechno je podřízeno válce. Mimo jiné je vydán zákaz stavět civilní stavby a tak je 1. května 1942 zastavena i stavba naší dálnice. V tom 42. roce to vypadalo asi takhle. Byly tady ty dva oblouky, základy, jednak aby jsme mohli skruže dělat, ano, a už připravený byly základy pro tuhle půlku. Potom nás vyhnali z toho mostu a to se rozebralo všecko, takže zůstaly tady jenom ty dva oblouky a všechny pilíře, víte? 3 roky čekal nedostavěný most na konec války, až se konečně dočkal. Už 1. října 1945 podepisuje prezident Beneš dekret o dostavbě československé dálnice. Délka republiky a s ní i délka plánované dálnice se opět proměnily. Je sice delší než loni, ale přece jen kratší než před válkou. Budovatelé mostu se tedy vrátili do Borovska. To bylo asi v 45. roce. Víte, já už to tak matně, tak jsme to tady dodělávali. Já jsem to dodělával tady tu půlku.
Ano. Zdálo se, že všechno se po válce vrací do starých kolejí. Ale tento sen se pomalu začal rozplývat. A teprve potom, když se tvořily ty akční výbory, tak mě vyhnali. No. A tuhle půlku dodělával už někdo jiný. Víte, já jsem s tím žil, já jsem to miloval, tu práci. A když potom se mi takhle odměnili, víte, tak člověk prostě, já když mám teď na to znova vzpomínat, tak je mi těžko. Začátkem 50. let byla výstavba dálnice ze západu na východ shledána zbytečnou a neperspektivní. Téměř hotové mosty, stejně jako desítky kilometrů rozestavěné silnice, bylo odepsáno. Další řízené hospodářství, tentokrát ne nacistické, ale socialistické, opět zastavilo stavbu. Most už přestal doufat, že kdy po něm dálnice povede. Až v roce 1967 opět svítla naděje. Toho roku noví slavnostně odění úředníci poklepali na nový základní kámen československé dálnice. Začalo se tedy stavět po třetí. Byla dokonce snaha využít všeho, co bylo za války a těsně po ní vybudováno. Dálnice se začala z obou stran přibližovat k Borovskému mostu. Ale v jeho těsném okolí se nestavělo. Naopak se začalo bourat. No tak přijeli a prostě vykoupili to od lidu, že? Zaplatili snad slušné ceny, ale každý se nerad stěhoval. Byli tady zvyklí, byli tady doma, že jo? No, tak nějak to zbourali to a zatopili. No. Borovska zmizelo pod vodou. Stejně jako další vesnice a městečka, které se ocitly na dně vodní nádrže Želivka. Hladina umělého jezera stoupla našemu mostu až po krk. Tohle ten most byl dělaný do suchého prostředí, víte? Ne pod vodou, až tady prostě to daleko víc trpí, víte, až přece to prosákne nějakým způsobem do té klemby a to železo přirozeně se taky časem ničí. No a tak se mluvilo o tom, že se celý tohle ten most obloží prostě tak, aby nemohla na něj voda. No pak se dělala kalkulace, která byla tak značná a tak nákladná, že se o to muselo upustit, víte? A tak se náš most nakonec nedočkal. Dálnice jej minula o několik set metrů. Stojí tu už déle než půl století. Už nikdy nespojí oba břehy. I mosty mají své osudy a nesplněné sny.